Budeš mě tvoje líčka, červené jak jablíčka. Ano, ano, já jsem ochoten uznat, že to bylo pěkné. Babský. Tak jste to viděli a slyšeli. U poslední písně mi vždycky nebylo jasné a vnitřně jsem s tím ani nesouhlasil, jak někdo může vyhrožovat chlapovi rájem. Ale píseň se už tak rozhodla, tak jí to necháme. Nikde není napsané, že se podle toho musíme chovat.